jsme vaším průvodcem na cestách. A pokud nás ještě neznáte, tak toto už jsme my dva. Tímto obytným autem jedeme a takto nejlépe stojíme. A tady to už jsme v autě, ještě vám zamáváme a už jedeme. A toto je schéma naší trasy, na kterou se vydáváme. Tentokrát naším cílem je oblíbená destinace Chorvatsko. Ukážeme vám novou cestu přes Bosnu a Hercegovinu, koridorem 5C. Tak pozorně sledujte, toto je Chorvatsko. Toto je již čtvrtý díl. V tomto díle vám ukážeme exkluzivní vinařství v Orebiči. Prohlédneme si Mostar v Bosně a Hercegovině a ukážeme vám autonehodu, která nás uvěznila v údolí Neretvy. V minulém díle při výletě lodí na Korčulu jsem vám ukazoval toto vinařství, tak teď vás tam vezmeme. Tak takováhle vinařství už můžete klidně na Chorvatsku můžete najít. Jo, úplně bez problému. Já si pamatuju ještě v dobách, kdy jsme sem jezdili a kupovalo se víno ještě z garáží a plastových lahví. Podívejte se, jak to vypadá dneska. Vila Corta Catarina je zároveň kulinářskou restaurací, která hostům představí potěšení chorvatské kuchyně. Hotelem i vinařstvím. Najdete zde i vinný sklep s vysokými stropy a kamennými zdmi podzemí této vily. Z druhé strany je pak rozsáhlá terasa s prostorným a nádherným výhledem na Jaderské moře, ideální pro stolování pod širým nebem. Ale teď už pojďme do prostoru vinařské prodejny. Vinařství Corta Catarina vytvořila 7 vín své privátní značky, od plných červených vín až po lehké letní bílé a dokonce i šumivé víno. Mezi červené odrůdy patří silný zemitý plavac malý, který doprovází i dobré jídlo. A to bychom rádi v tomto vinařství ochutnali. A tak nám zdejší obsluha nabídla 3 druhy červeného vína. Pojďme si k ním blíže něco říct. Je to asi nejdražší víno, které jsme tady ochutnali. A v době, kdy jsme ty vína ochutnávali, jsme ještě ceny neznali. A tak jsme v klidu ochutnávali a porovnávali s vinařstvím tady na polostrově Pelješac, které známe. A jak víte, v prvním díle jsme vám ukázali vinařství Madiraza, kde se dá víno koupit i od 5 euro. Asi úplně nedokážem posoudit kompromis mezi cenou a kvalitou. A když jsme se na závěr dozvěděli tyto ceny, tak jsme slušně poděkovali a z vinařství odešli. Ochutnávka byla zdarma. Ale chtěli jsme vám také ukázat, jaký luxus a přepych si již v Chorvatsku můžete také dopřát. Ale toto jsme již zpátky v kempu Nevio. Je to opravdu krásný kemp, ale vše o kempu najdete v našem druhém díle. A pro ty, kteří to neviděli, doporučujeme se podívat. Je čas se rozloučit s kempem Nevio a pomalu opustit naše parcely. A tak brzo ráno opouštíme kemp. Ještě vám na závěr ukážeme, jak vysoké terasy tady v kempu jsou a jak je obtížné a krkolomné projet celým kempem od moře až na silnici. Ale rozhodně to stojí za to. Pojďte se s náma na to podívat. Tak tady na této parcele v druhé řadě jsme strávili 6 krásných dní v říjnu roku 2022. A tím jsme dvě tyto naše cesty vzájemně propojili. Ale o tom budu mluvit až později, teď sledujte, kudy jedeme. Jak stoupáme vzhůru po cestičce v kempu, směrem k silnici. No, musím říct, vůbec jsme nezáviděli lidem, co byli ubytovaní v horních parcelách, kdy při každodenní procházce směrem k moři museli překonávat tuto výšku. A toto všechno kolem restaurace, kam jsme také párkrát zavítali na večeři. Ale pokud jste to neviděli, tak vše informace o kempu Nevio najdete v našem druhém díle, kde jsme vám kemp podrobně představili. A dejte si odebírat, ať vám žádná informace neuteče. Opouštíme kemp Nevio, jako jsme jej opouštěli 6.10. roku 2022. Dnes, ale i tenkrát, naše cesty z kempu Nevio vedly přes Bosnu a Hercegovinu směrem do Maďarska. A tak v našem cestovním průvodci tyto dvě cesty spojíme v jednu. A ukážeme vám záběry jak z října roku 2022, tak i z letošního roku, z června 2023. Cestu koridorem 5C vám již ukazovat nebudeme, to jsme vám ukázali v prvním díle při cestě do Chorvatska. Ale pro ty, kteří sledovali naší cestu Řeckem, chceme jim nabídnout dokončení této trasy a ukázat jim ještě pár dní, které jsme strávili v maďarských termálech.
Na toto se ještě můžete těšit. A toto už jsme v Bosně a Hercegovině. Staré historické město Počítel. Předpokládá se, že město vzniklo kolem roku 1382. Nejdéle patřilo pod nadvládu Osmanské říše. A nejvíce bylo poškozeno za občanské války v Bosně a Hercegovině v letech 1995. Ale teď už koukáme v dáli na dostavbu mostu na dálnici A1 z koridoru 5C v Bosně a Hercegovině směřující směr Mostar. A i my teď směřujeme směr Mostar. Bohužel, aktuálně při této cestě zpět, spěcháme domů, kde nás doma čekají pracovní povinnosti. Nemáme proto prostor se do Mostaru podívat. A tak vám ukážeme záběry z října roku 2022, kdy naše cesta právě z kempu Nebio vedla do Mostaru. Pokud jste si mysleli, že Mostar je zničené, opuštěné nebo zchátralé město, tak to jste na omylu. Mostar je kulturní a společenské centrum regionu Hercegovina. Podle posledního sčítání lidu v roce 2013 žilo v Mostaru 64 tisíc obyvatel. Město je neformálním centrem Chorvatů zemi. Ale co se týče cen, tady v Bosně a Hercegovině a přímo Mostaru, je tady levněji než v Chorvatsku. Tak se podívejte třeba na ceny pohonných hmot. V té době byly v Chorvatsku ceny zhruba o 5 korun dražší. Mostar je také turisticky atraktivním městem v Bosně díky ikonickému mostu a symbolu města. A tak vám ukážeme, jak nejrychleji se k tomuto mostu můžete dostat. Tady na této křižovatce, jak stojí to červené auto, odbočíte vpravo. A u kostelíčku nebo zadním parkovišti je krásné parkoviště zdarma, kterým se potom následně dostanete nejkratší cestou do centru města. Tak tady jsme zastavili v říjnu roku 2022. A tady podejdete hlavní silnici a za chviličku, za pár minut jste v centru. Tak pojďme najednou otočit prstenem a jsme v říjnu roku 2022. Zastavujeme u hřbitova a Procházkou jdeme dolů, směrem do centra města. V některých místech musíte projít přímo kavárnu. A najednou jsme tam. Tak právě jsme v Mostaru, starého mostu. A pojďme se na ně podívat, jak tady vypadá. Ulička žije ruchem. Tak tento most je ikonou a symbolem města, ale také samé město získalo díky tomuto mostu svůj název. Respektive díky lidem, kteří tento most hlídali, nebo jeho oba konce na břehu řeky Neretvy. Těmto lidem se říkalo Mostaři. Během občanské války tady v Bosně a Hercegovině bylo město rozděleno na obě strany konfliktu podél své etnické hranice. Střet byl mezi místním chorvatským a bosensko-muslimským obyvatelstvem. Město bylo značně poškozeno. Mezi zničené památky patřil i tento starý most. Byl zlikvidován střelbou z chorvatského tanku. Po skončení konfliktu z města odešla většina srbského obyvatelstva a zbývající dvě dominantní etnické skupiny se rozdělily podle válečného rozdělení města podle břehu. Zatímco modernější a evropštější část, takzvanou západní Mostar, měl chorvatskou většinu a historická část města zůstala obývána především Bosňáky. Celkové náklady na obnovu historického centra města se pohybují okolo 200 milionů eur. Současné staré město na vás působí krásným a romantickým dojmem s nádechem muslimské až indické kultury. Tak toto byly krásné vzpomínky při průjezdem tohoto města na loňský rok a na krásné město Mostar s úchvatnou řekou Neretvy. Ale v době, kdy jsme s vámi vzpomínali na krásné město Mostar, tak my aktuálně dál pokračujeme cestou údolím podél řeky Neretvy. Kocháme se krásnou krajinou a vůbec netušíme, co nás za pár kilometrů dál čeká. Mezi městy Mostar, Konic se nachází na řece Neretvě 9 vodních elektráren. U města Jablanice se nachází jedna z největších hydroelektráren v zemi. Hráz je vysoká 85 metrů. A nad městem vytváří Jablanickou přehradu, kam akorát právě teď míříme.
Asi takovéto předjíždění aut způsobí, že nás tady asi na 3 hodiny v údolí řeky Neretvy zablokujeme. Na posledních pár metrů a stojíme. Asi 20 metrů před námi se nachází restaurace Komarinovo Vrelo. Této situace za chvilku využijeme. Za námi se pomalu na silnici tvoří kolona aut. Poprosím paní v osobním autě, aby nám uvolnila dostatečné místo a my mezi Skulinou, mezi kamionem vyjedeme na parkoviště této restaurace. Tam je vešte dolů, tam je dole restauračka. Tak to je nečekaný oběd u Jablanice, bouračka. Stojíme tady v zácpě a nemůžeme se pohnout dál. Takže jdeme na oběd. Tak si alespoň pojďme prohlédnout restauraci, jak to uvnitř vypadá. Terasa je posazena přímo na břehu řeky Neretvy, podél hlavní silnice E73. V údolí můžete vidět restauraci, nad ní silnici a nad ní ještě železnici. Je zde možné posedět také přímo na řece, na plovoucí části terasy. Po příjemném obědě si zde můžete půjčit lodičku nebo šlapadla a projet se přímo po řece. Hlavní část letní restaurace je umístěna přímo pod mostem hlavní silnice. Všude kolem vás proudí osvěžující prameny z hor, krásné čisté vody, která se vlévá do řeky Neretvy. V této části se nachází jenom bar a restaurace je umístěna přímo v úrovni silnice, kde je kuchyně. Všechno jídlo se sem nosí po schodech dolů. Hlavní specialitou kuchyně je jehněčí, ale můžete si zde dát i cokoliv jiného. Vynikající je i bosenská káva a toto je malá porce jehněčí. Prodávají se i větší až 1,5 kg. Čas nám krásně v této restauraci utekl, ale musíme jet dál. A tak asi po necelých 3 hodinách se kolona začíná pomalu hýbat. Tak se pojďme podívat na autonehodu, která to způsobila. Pravděpodobně osobní auto skončilo pod tímto nákladem a muselo to být chvilku před námi. Neboj daleko. Ale to pomalý, nebo to? Auto už je pryč. Už se naložili. No radši nebudeme spekulovat, jak se tato autonehoda stala. Ale vám všem, kteří následujete nebo vyrážíte na takovouto cestu, tak vám přejeme šťastnou cestu. A dejte si pozor, ať se vám nic takového nestane. Nebudeme vám ukazovat celou kolonu, která se vytvořila na druhé straně, ale musíme říct, byla dost dlouhá. Ještě vám jenom ukážeme, kde jsme si dávali jehně při cestě do Chorvatska. Tak tady, asi 7 km pod Jablanicí, přímo jehněčí dům, tak tady jsme si dali jehně. Od místa, kde jsme teď seděli a dávali si jehně, je tato restaurace vzdálená asi 4 km. Pro nás tento zážitek znamenal akorát zdržení na cestě. Plánovali jsme, že tuto cestu dnes zakončíme v Harkánech, kde rodiče zůstanou a my pak pojedeme dál. Rodiče by v termálních lázních chtěli zůstat pár dní, my jsme v nich byli na podzim roku 2022. Harkány jsou krásné termální lázně a zajímavostí na tom je to, že v kempu
je strašně málo aut a málo lidí. A tak Maďarsko bude další destinací, na kterou se můžete těšit. A co uvidíte v dalším díle? Ukážeme vám termální lázně Harkány. Představíme vám prázdný a luxusní kemp v Harkánech a pravou maďarskou lečo party. Tak to je vše z tohoto dílu videa. A tím se s vámi loučíme. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte vytvářet nový videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like. A dejte si odebírat.